Ahoj, tady Lukáš z Colossus.cz a dneska si uděláme takový menší test různého střeliva do zbraní T4E, kde opravdu vyzkoušíme různou průraznost, destrukci, přesnost. Uvidíme, jak který druh těch kulíček střílí prostě. Máme tady barvící, máme tady keramické, máme tady klasické polymerové, plastové, s ocelovým práškem, s ocelovým jádrem. Na závěr vyzkoušíme i prostě pepřový kulíčku 50, zda se roztříští o nějakou bundu hrubší nebo nějaké oblečení toho protivníka. Na to se hodně lidí ptáte, takže myslím si, že se máme na co těšit a pojďme na to. Máme tady kulíčku ráže 68, to znamená nějakých 17,2 mm, určenou do T4E, je to Practice Series, je to klasická, obyčejná, ta jedna z těch nejlevnějších, co vlastně nabízíme. Měla by být sama jenom guma, takže zkusíme si ji rozříznout, uvidíme, co teda uvnitř. Zkusím to opatrně, ať se neříznu i já, abych to měl Practice Series. Jo, tak vidíme, že opravdu se to skládá z čistě jenom gumy. Takže teď máme stylovou 68, 2.4851. Je to kulíčka určená k té sebeobraně, protože má, si myslím, že destrukční střelbu, to si potom vyzkoušíme. Obsahuje ocelový prášek, což jde vidět i na tom jejím povrchu. Zkusíme si to říznout, uvidíme, jestli budeme překvapeni nebo ne. Jo, tak opravdu vidíme ten prášek i uvnitř kulíčky, já ho cítím přímo na prstech, kdy se sype z toho trošičku. Je opravdu, co se týče tvrdosti, je o něco měkčí než tam, asi tím, že tam je ten ocelový práh, ale váha je vyšší a myslím, že ta průraznost bude taky vyšší. Vyzkoušíme. Dále tady máme v tom kalibru 68, máme tady k Performance POB Powerball 2.45 24.1. Uvidíme, z čeho se skládá, jestli je to nějaký speciální polymer, plast. No, jde to hůř. Zatím fakt jako nejlépe šla rozříznout ta stylová. Dále tady máme, co Marex nabízí, je kulíčka RBI s označením RBI. Je to s kodem 2.4722, zase v tom kalibru 68. Je to gumová kulíčka s ocelovým jádrem. Tak na to jsem opravdu zvědavý. Váha je podobná jako s tím stylovým práškem. Zkusíme ji rozříznout. Tyjo, no tak to opravdu vypadá hodně zajímavě. Je tady tak 5 mm té gumy a zbytek je ocelové jádro, prostě je to fakt kulička. No, tak to jsem zvědav opravdu, jak toto bude mít průraznost a destrukční účinek. Tohle s tím bych nechtěl dostat teda. Bude hodně zajímavá střelba. Tak, teď máme sice v kalibru 50, je to od Umarexu PLBčko. Tak uvidíme, z čeho se skládá. Je to opravdu tvrdá kulička. Píšou tam jakože polymer ball. Uvidíme, co to dokáže. Tohle to asi jen tak, tohle to asi, nevím, jestli to bude rozříznout. Zkouším to. Nejde to. Zkusíme si vzít větší kalibr na to. Tak tady se nám to teda kladivem asi po 10. úderu podařilo dostat do tady takového stádia, kdy už se to rozpadá. Pak tady máme ještě takovou keramickou kuličku. Quick Access Ball, bílá, kalibru 50. Opravdu je tvrdá, je to prostě nějaká keramika, kdy nožem nic s tím neudělám vůbec. Zkusím teda to kladivem. Opravdu je to taková hmota s ostrými hranami. Je to hodně tvrdé, no. Taky uvidíme, co se stane, když to střelí do něčeho tvrdé desky. Tak s barvícím práškem.
Je to tvrdé. Mám strach teď do toho bouchnout. Lehký úder. Prášek se kulička se rozbila, prášek se vysypal. Je to taková typický asi nějaký škrobový prášek. Jsou takové ty barvici. Snad to půjde umýt. A teď tady na závěr jsme si nechali tady tu extra. Tahle by neměla být prášek, měla by mít barvu. Zkusím to opatrně jako rozbít. A už vidíme, že opravdu lehkým úderem praskla. A je v ní prostě barva. Je to klasická plastová prostě. Není to paintball, klasický, kdy je měkká. Je to prostě tvrdý plast, skořápka s barvou uvnitř, tekutou barvou uvnitř prostě. No, při střelbě z té Hadar 68 jsme zjistili, že ta průraznost na těch deskách není úplně ideální na testování. Zkusíme to teď hodně na 5vrstvém kartonu, několik jich je za sebou. Uvidíme, možná to bude lepší. Teď střílíme RBI. Teď máme stylová, modrá, tak teď vyzkoušíme HDR 50. Máme některé stejné, některé jiné, které zase v té 68 nebyly. A začínáme bílou. Modrá POB. PLB šedá plastová. RBI s kovovým jádrem. A stylová je nakonec. A jdeme se podívat. Máme teda zhodnocení střelby od té průraznosti. Zkoušeli jsme střelit z HDR 68 a z HDR 50. Jak můžete vidět na kartonu, který je 5vrství, a těch kartonů tam máme 8. Jo, za sebou, každý má 5 vrstev. Stříleli jsme jak RBIčkem s kovovým jádrem, Precisionem z té 68, stylovýma, pak těma PLB, POB. No a teď sami můžete vidět, jakou měli různou průraznost. Já osobně bych zhodnotil, opravdu ta 68 kalibr má prostě tu destrukci, prostě to rozbité vždycky, je tam díra. Některé dokonce opravdu jde vidět, že to prorazili. Tady ta stylová skončila a udělala díru již další. Tak stejně potom zase v menším kalibru, i když je slabší, tak ta průraznost tím možná jak je menší, tak je taky docela vysoká. Tady jsou zásahy a dokonce vlastně to RBIčko s tím kovovým jádrem to prolítlo a ještě se to zapíchlo možná jako v tom prvním kartonu, jo. Takže opravdu si myslím, že takřka jakákoliv kulička vystřelená z T4E je opravdu výborná sebeobrana k tomu, aby jsem zastrašil, zneškodnil nějakého protivníka, útočníka na zahradě i klidně na těch 10 metrů. Jo? Ještě nakonec vyzkoušíme střelbu s těmi pepřovými kuličkami a samozřejmě se těšte ještě na nějakou destrukci a nějakou srandičku.
Teď vyzkoušíme přesnost kulíček klasických gumových RUB od Umarexu s čepičkama Precision v kalibru 68 a cirka nějakých 15 metrů budeme střílet. Jo? Koukneme se na zhodnocení té střelby na těch 15 metrů. Ještě jednou zopakuju, střelili jsme Precisionem, co by měla být přesnější ta čepička, a potom klasickou RUB kulíčkou, to je jedna z nejlevnějších, co vlastně nabízíme vůbec. Tady vidíme první na té střelbě, z těch 15 metrů máme tady zásah. Tady jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Jo, tady se mi podařilo prostě trefit dvě vedle sebe, ale jinak ten rozptyl je docela velký. Jo? Ale pořád berme, je to 15 metrů, ten útočník je dost velký, určitě byste ho trefili. No a tady máme Precision, ty kloboučky. Přiznám se, čekal jsem to možná trošku lepší. Máme zasah jeden, druhý, třetí a pak je tady soustřel dvou přesně vedle sebe. Je to zajímavější, samozřejmě dneska trošku fouká vítr, ono to může taky mít nějaký vliv na těch 15 metrů. Každopádně je to o něco přesnější, ale jde vidět, že na těch 15 metrů už je to pro ty zbraně docela dost velká vzdálenost, aby se jednalo o nějakou přesnější střelbu. Takže určitě doporučuji, tak i jak sám výrobce uvádí, do těch 10 metrů je to mnohem lepší a myslím si, že to je dostačující na tu sebeobranu. Tak teď si porovnáme střelbu z oblíbených kulíček. Tady máme s ocelovou kulíčkou vepředu a tady máme klasické Umarexou RBI s ocelovým jádrem. Zkusíme, jakou mají tyhle dva konkurenční výrobky průraznost na kartonu. Tak tady vidím, že tady jsme stříleli vlastně střelivem s ocelovou kulíčkou a vidím, že jsme střelili pěkně. Soustřel úplně není ideální, ale průstřel, cirka jsme to počítali nějakých 7 a něco kartonů. Jo, kartonových těch 5vrstvích. Ten průstřel. No a tady, když se podívám, střelili jsme RBIčkem s ocelovým jádrem. Soustřel je výborný, jako střelili jsme na nějakých 6 metrů, všechno do jednoho místa pomalu. No a když jsme se dívali na ten průstřel, prostřelilo to nějakých 6 a něco kartonů, takže o něco méně, ale zase si myslím, že ta přesnost je fakt jako lepší. Ten průstřel je o 1,5 toho kartonu horší než u toho s tou ocelovou kulíčkou vepředu, ale myslím si, že asi bych volil tohle. Je to takové méně napadné a hlavně to je přesnější. Takže teď vyzkoušíme z Hadar 50 vystřelit pepřovou kuličkou.
Na to se hodně lidí ptáte, jak je to potom, když má ten útočník, zloděj, nějakou bundu na sobě, vestu. Vzali jsme si tady takovou zateplenou vestu, vyzkoušíme to střelit do ní dozad. Bohužel žádného dobrovolníka z řád naší firmy jsme nesehnali, takže to zkoušíme takhle. Dali jsme tam za to měkký karton, aby jsme simulovali nějakou tu kůži těch zad, kdy taky jsou tvrdé. Uvidíme, vyzkoušíme, jdeme na to.